Čau lidi, vítám z našeho videa a v tomto videu budu opět sklízet zeleninu a budu sklízet nějaký hrášek možná, to nevím, fazolky budu sklízet hlavně a petržel. Kopra si nepřeče, ještě takový malej. Může se něco změnit, ale to nevím. Uvidíme. Takže, mám tady dva pidlíky zase babičiny s ouškama. A zase tady mám nůžky, tentokrát svoje. Takže hrášky, dívejte, už oni schnou. A hlavně ty fazolky, dívejte. Veškeré lusky, co tady jsou žlutý. Ani jeden zelený. Zřejmě. Tady kopr. A petržel. Tak, většině teda fazolky má úplně bílý. Vidíte, jak to je bílý, ty hrachy? To bude asi plísen, to je plný plísně. Takže my si teda vezmeme ten pytlík a já jsem řekl, že si dám do pytlíku a jsem šetřil pytlíkama, tak si dám do jednoho pytlíku, ne hrách a do druhého fazule, ale dám to oboje do jednoho, protože lusky jsou, se jdou dobře vybírat. Není s tím problém. Takže jdeme špinavý boty, protože ono pršelo dneska. To jste viděli z minulého videa, to byl stejný den. To bylo dopoledne s obědem a týká je od někdy 4 hodiny, půl, 4, nevím, no, půl paté maximálně, bude půl paté. Tak, vidím tady první lusk. No a ho ještě nechám. Ta plíseň, to je hrozný, já tam taky plíseň, ale je tak intenzivní. Oh, tady je hezký lusk. To není zralej. Ty lidi, ty lusky nejsou zralý, takže asi s lusky moc nebudou. Takže tak, lusky tady nejsou. Marinka zase štěká, protože tam jsou nějací lidi. Takže tady žádný lusky. Tady je úplně zeschlej, tak radši ho lidi vezmeme. Tak, co jsme tady sklidili? Nějaký ty lusky hrachů. Teďka teda sklidíme fazole. A vidíme, že jich bude strašně moc. Oni jsou všechny zralý. Oh, to je zemělínka fazolky. Takže já teda osklízím, jsem toho trochu blbě, jak jsem tomu, tak musím vám udělat nůžkama. Jsou hezky dlouhý. Jo. Ten jde taky. Ho, ne, vlastně zelení, já jsem říkal, že zelení tam nejsou, ale jsou tam. Jdem to osklízat. Lusky obraný. Jo, že dívejte, kolik jsem toho nazbíral. Strašně moc. A když se podíváme dovnitř, tak je to hodně plný lusku. A dějte, už je to docela prázdnější. Ty lusky mají tento jsem trochu sklidil brzy. Takže má lehce nazelenalý to. Lehce, no, některých tady je. Už teď to vidím teprve. Některý mají takový světlý nazelenalý. Ale no, to tak bývá. Ostatní jsou trochu, jsme se zdáli, že nejsou zralý, takže ozbíráno. Dáme jít na kraj a dáme takhle. Teďka dáme tu petržel, takže si vezmeme pytlík. Já skoro nejde nějaký koupr, ale On ho ještě nechám, protože on je takový pomalu dorůstá, není tak zvyklý na to ostříhávání tak moc. Ale petržel je tak strašně zvyklá, že ta dorůstá rychle jak něco. Ta teda dorůstá mnohem rychleji než ten kopr. To je to výhodnější. To ostříhávat u petržele. Takže dělejte radu. Trát petrželku.
Tak petržel mám sklizenou, můžete ji vidět. Pozor, snrka taky. A tady hrášky, takže tady mám hezký hrášky, tady mám hezký fazolku, kopr, petržel a sklizení. Odhadneme. Takhle, miniatura. A takže fazolky, petržel. Takže to je konec videa, dejte like a odběr a se s vámi loučím, mějte se a čau.